Ahoj děti, podíváme se na stranu 24, polopřímky a podíváme se na úvodní žlutý rámeček. Je o polopřímkách, ale vidím zde, že je to vždy o dvou polopřímkách. To by mohlo být zajímavé video od Teresky, jdeme na to. Polopřímky, které leží na jedné přímce, nemusí mít žádný společný bod. Přímka, Jedna polopřímka AB, druhá polopřímka CD a nemají žádný společný bod. Ta od bodu A, proto se jmenuje AB přes B, který přes bod B, který určuje směr, a druhá polopřímka C, její počáteční bod, přes D, který určuje směr, nemají vůbec nic společného. Nedotýkají se ty polopřímky, nemají žádný společný bod. Dobře, tak to bych, to bych, tomu bych rozuměl. Polopřímky, které leží na jedné přímce, mohou mít několik společných bodů. Tak, polopřímka jak AB, a ještě polopřímka CD. A kde jsou ty společné body? No, tady v tom místě, kde se ty dvě polopřímky ta červená, ta modrá, vlastně překrývají. Tady v tom místě je červená i modrá. Takže tady jsou ty společné body obou polopřímek. Tak to je druhá možnost. A třetí polopřímky, které leží na jedné přímce a mají pouze jeden společný bod, počátek, nazýváme polopřímky navzájem opačné je to tady tučně, tak to bude asi něco hodně důležitého. Takže polopřímky. Tady je polopřímka červená LM a polopřímka ta modrá LK leží na jedné přímce a mají pouze jeden společný bod L. Tady i v tom zápisu vidíte, na začátku je L, čili je to počátek obou polopřímek, takže tyto dvě polopřímky se nazývají navzájem opačné. Polopřímky navzájem opačné. Zapamatujme si to, zkusíme to. No a ještě něco. Polopřímky, které mají společný počáteční bod, ale neleží na jedné přímce, nejsou navzájem opačné. Takže polopřímka KL, Polopřímka km počátek mají společný obě polopřímky, ale protože neleží na jedné přímce nenazýváme je polopřímky opačné, takže ještě jednou tento případ. Musí mít společný počátek, musí ležet zároveň na jedné přímce a potom je nazýváme polopřímky navzájem opačné. Proč tak divně opačné? Už vím opačné. Oni totiž běží na té polopřímce každá na opačnou stranu. Takže to jsou polopřímky opačné. Hm? Něco zajímavého o polopřímkách opačných jsem se teďka dozvěděl.